Válka s bankami o nesmyslné poplatky, příběh nadšence, který kvůli své vášni riskuje okamžitou smrt a exkluzivní zpověď pedofilního vraha. Jsou tu Střepiny. Přeji vám hezký večer. Jsem ráda, že se díváte, protože začínají Střepiny. Vítám vás. Je to přesně rok, kdy nespokojení klienti bank vyrazili do boje proti poplatkům za nic. Zapojilo se 300 tisíc Čechů a to banky nečekaly. Mezi námi ale mohli, protože trpělivost má svůj strop. Klientům účtovali i to, že jim na pobočce zvednou telefon. A možná by netrvalo dlouho a do bank by se zavedlo vstupné. Válka o poplatky v reportáži Báry Divišové. Tady skutečně se schyluje k velké právní události, možná k největšímu soudnímu sporu, který se týká nejvíce lidí. Já když jsem si nějak spočítal, co asi za ty poplatky mi poskytli, tak jsem zjistil, že v podstatě nic. By za chvíli nám mohla účtovat poplatky za pozdrav, dobrý den. Protože jsi jasně vědomý toho, že robí něco protizákonného. Spoléhají na české spotřebitele, že se neozvou. Na týden přesně před rokem z toho bylo velké haló. Nespokojeným klientům bank došla trpělivost a začali vzdorovat, konkrétně poplatku za vedení úvěrového účtu. Proč? Protože si prý konečně spočítali, že za něj fakticky nedostávají vůbec nic. Protipoplatkové iniciativy apelovali na nespokojené klienty, že je čas se ozvat a ochotně poskytovali právní rady a že je budou zdarma zastupovat. O svém vítězství nepochybovali. Čekali, že pod masivním mediálním nátlakem banky vyměknou a sporné poplatky nejenže přestanou účtovat, ale taky vrátí. Rády a zpětně za poslední 4 nepromlčené roky. Protože jsi jasně vědomý toho, že robí něco protizákonného, a tak si myslím, že nepůjdeme na... Dohodneme se mimo soudně, věřím tomu pevně. Kde zapálení právníci vzali tu jistotu? U sousedů. V Německu totiž soud opřený o unijní legislativu označil bankovní poplatek za vedení úvěrového účtu za nezákonný a vystavil mu definitivní stopku. Stěžejní ale bylo, že toto rozhodnutí posloužilo následně v principiálně podobném sporu v Česku jako vzor. Plnou moc do rukou právníků proti poplatkových iniciativ, které slibovali poplatky z bank bez nároku na honorář vymámit, tak ve finále vložilo na 300 tisíc klientů. Právníci prohru nepřipouštěli a na důkaz, že se jí ani neobávají, slíbili v opačném případě za klienty uhradit soudní výlohy. Dnes, na týden přesně po roce, je ale jasné, že bitva s bankovními domy jen tak neskončí a někoho přijde dost draho. Je 14. února, pátek odpoledne a aktuální skóre je 135:4. Pro banky. Jistota právníka Daniela Pálka je ta tam. Přesvědčení o správnosti protipoplatkového tažení, ale nikoli. Slib zaplatit za klienty v případě, že to nedopadne, ho stál už skoro milion. Zatím. Zhruba před hodinou mu v datové schránce přistál další verdikt soudu. Další prohra, která ho bude stát další 3146 korun. I když těžko říct, jestli se dá této z poloviny nevyplněné šabloně vůbec tak říkat. Například dnes tu mám jeden rozsudok, který došel dnes, přímo rozsudek jménem republiky, kde, na kterém uvidíte, jak pan Holub zabúda doplňať, koho bol vôbec žalovaný, o akú čiastku. Toto je oficiálny rozsudok, ktorý došiel dnes do datovej schránky doktorovi Tomanovi, kde ani chýba číslo jednacie na druhej strane. Jediné, čo tu nechýba, je to, že pán Holub samozrejme nariadil zaplatiť pánovi XY, nemôžem mu to v rámci ochrany osobných údajov menovať, náklady řízení. Zmiňovaný soudce Michal Holub vynáší rozsudky v budově obvodního soudu pro Prahu 5. Právě v této budově zástupci protipoplatkových iniciativ napjatě čekali loni v dubnu na první rozsudek v kauze. A oslavovali. A ačkoliv bylo co, předčasně. První rozsudek v kauze sporných bankovních poplatků ve prospěch klientů nepředznamenával jejich vítězství. Zmiňovaný soudce Michal Holub jen pár týdnů poté rozhodl ve prospěch bank. Jeden soud, dva principiálně totožné případy, dva soudci, dva rozdílné verdikty, které si protiřečí. To byl nečekaný zvrat. Protipoplatkové iniciativy se proto obrátili na ústavní soud, aby v náhlém zmatku udělal jasno. S dalším rozhodováním jednotlivých sporů tak soudci prozatím vyčkávají, než se ústavní soud k věci vyjádří. Jen zmiňovaný soudce Michal Holub si to vyložil po svém. Zřídil jednočlenný senát, který začal rozhodovat ve všech jednotlivých sporech bank a jejich klientů, vedených u obvodního soudu pro Prahu
5. Do role samosoudce jmenoval sám sebe a rozsudky ve prospěch bank najednou ze soudu chodili jak na běžícím páse. Názor už má, šablony evidentně také. Vzhledem k poslednímu vývoji, podané námitce podjatosti a předchozí odpovědi na vaše otázky je pro vás jistě pochopitelné, že se na kameru v současné době vyjadřovat nebudu. Protipoplatkové iniciativy podali na obvodní soud pro Prahu 5 trestní oznámení pro podjatost. Ono se totiž už teď předem dá vytušit, jaké verdikty asi padnou v tisících dalších případů, které má samosoudce Holub teprve rozhodnout. Rozhodně nejsem šťastný tady z této situace, která nastala. Pevně doufám, že ústavní soud vyhoví těm stížnostem, které byly podané, a že dá zapravdu prostě té slabší straně těm spotřebitelům. Odhadovat, jak celá kauza dopadne, je věštění z křišťálové koule. Na samém začátku vypadaly argumenty proti poplatkových iniciativ neprůstřelně. Také to, že banky najednou postupně poplatky za vedení úvěrového účtu začaly rušit, byť zdůrazňovali, že tím nepřiznávají, že je klientům účtovali neoprávněně, o něčem vypovídalo. Další vývoj velké poplatkové kauzy si dnes ale netroufne odhadovat nikdo. Jedno vítězství ale klientům přece jen přinesla. Podle mě obrovské vítězství je to, že 90% bank přestalo účtovat tyto poplatky. Čo je úžasná zpráva pro všetkých. Dokonce jednáme s dvoma bankami, které chcou vrátit tyto poplatky. To znamená, bez súdov majú záujem sa dohodnúť a myslím, že už sme na spadnutie je dohoda, pretože už mám maily potvrdenú dohodu, akým spôsobom, že vyrovnajú sa so svojimi klientami zvlášť. A dokonca máme tu tretieho hráča, banku, ktorá nikdy neúčtovala tieto poplatky a chce vrátiť tieto poplatky všetkým klientom, ktorí prestúpia k nej. Teď uvidíte, jak vypadá heslo pomáhat a chránit v praxi. Policisty, kteří zachránili 10letou holčičku, pod kterou se probořil led, když si chtěla přes rybník zkrátit cestu domů. A také, jak to vypadá, když se v muzeu Corvette v Kentucky propadne podlaha. Tady jsou videa týdne. Můžete ho buď obdivovat, nebo považovat za naprostého šílence. 22-letý Pavel Vacek z Nového Boru každý den riskuje okamžitou smrt. Má tak nemocné srdce, že jediný pohyb, který mu lékaři nezakazují, je rekreační plavání. On ale nadevše miluje zvedání 300-kilových činek. Prý raději zemře, než aby přestal dělat to, co ho dělá šťastným. Podívejte se na reportáž. Ne, jsem blázen. Mám tě rád, no. A když furt prostě vzpomínáte, jaký to bylo na těch soutěžích a všechno, vás to prostě nutí, že si říct, ty vole, pardon, prostě přece mi žádný doktor neřekne, prostě tohle nesmíš dělat, končí jako, zabije tě to. Je to to nejhorší, co si mohl vybrat, už nic horšího není. 22-letý Pavel Vacek je pro někoho absolutní borec, pro někoho blázen. Tenhle sympaťák je mistrem světa v silovém trojboji. Při námaze, která nemá v jiném sportu obdoby, uzvedne najednou i 300 kilo těžké závaží. Jeho rodina se ale z jeho úspěchů radovat nemůže. Nikdy neví, jestli právě dnes ho neuvidí naposled. Pavel Vacek má tak nemocné srdce, že může při jednom takovém pohybu okamžitě zemřít. Jemu je to ale jedno, bez své životní vášně nemůže existovat. Mám jakoby respekt, že jo, strašnej, že kdykoliv se může jakoby něco podělat, když to tak řeknu, ale už nemám jako strach. Od 16 let jen vyhrával a sbíral medaile. Ve své kategorii neměl konkurenci. Na tréninzích a po soutěžích strávil celou svou pubertu a silový trojboj pro něj byl vším. Před 3 lety se chtěl nechat zaměstnat u vězeňské služby. Na vstupní prohlídce mu ale řekli zprávu, která změnila jeho svět.
Máte středně těžkou nedomykavost aortální chlopně. Vaše srdce se při jakékoliv námaze abnormálně plní krví a vaše hlavní srdeční tepna může kdykoliv prasknout. Smíte jen rekreačně plavat nebo se jít lehce proběhnout. Ortel, který mu z minuty na minutu vzal jeho sny. Jsem říkal, OK, koupil jsem si kytaru, budu hrát na kytaru, prostě najdu si jiný koníčky, že jo, a takhle. Ale prostě vám to nedá, no. Prostě furt sedíte a hlodá to ve vás. Prostě hlodá to ve vás. Když víte, že jste byl nejlepší a najednou prostě už nejste nejlepší. Najednou jste prostě na té druhé straně prostě a je tam nějaká překážka. No a s tím jsem nebyl ochotný se prostě smířit. Prostě já jsem prostě, co jsem prostě trojbojář, jsem jeden z nejsilnějších, nejlepších prostě a chci ještě bojovat. Na 3 roky přestal. 3 roky se vydržel dívat, jak jeho kamarádi sbírají medaile. Jenže byl jak tělo bez duše. Pak se prostě rozhodl, že se nevzdá, že vyhraje mistrovství světa. A i kdyby měl zemřít zítra, bude to s činkou v ruce. Srovnej to. Při natáčení jsem nejvíc nervózní asi já. Odstíny červené, které se Pavlovi mění v obličeji, mi na klidu nepřidávají. Představu, že bych mohla natočit Pavlovu smrt, rychle vypouštím z hlavy. On je v klidu naprostém. Já jsem jenom třeba omezený s tím, že třeba to srdce pracuje hůř, já nevím, mám horší průtoky krve a všechno, takže jako někdy omdlívám, motá se mi hlava a tak, ale prostě... A v tu chvíli jako nemáš strach? V tu chvíli nemáš strach, že se děje něco, co už třeba nepůjde vrátit zpátky? Dřív jsem nevěděl, proč to je a teď vím, proč to je, takže proto nemám strach. Za svojí kardioložkou Pavel chodí raději jen s kytkou v ruce. Ona víc než kdokoliv jiný ví, že i zdravému člověku se při zvednutí takové váhy až zdvojnásobí tlak na srdce. To Pavlovo v tu chvíli hraje opravdu vabank. Přemlouvání k rekreačnímu plavání už ale vzdala. Ve velkém procentu to končí náhlou smrtí. Že ten pacient není ani zresuscitovatelný, to znamená, že když přijde záchranka, tak už ani záchranka mu nepomůže. Já vám budu držet palce, abyste to období, než z toho sportu odejdete, abyste ho přežil. No a teda zní to takhle úplně strašně, ale je to tak vlastně. No. Neví ani dne, ani minuty. Na tréninku, na závodě. Jen málo těch, kdo ho v jeho rozhodnutí riskovat život podporují. Jeho trenér je jedním z nich. On pochopil, že Pavel bez zaprášených rukou a rudého obličeje prostě být nemůže a vzal na sebe břímě toho, že by ho mohl vidět umírat. Já vím, že to je samozřejmě jako jeho rozhodnutí, jo, ale přece jenom asi i u těch nejhorších chvil, pokud by přišli, byste asi byl, vyčítal byste si to? Tak takhle dalece jsem o tom nepřemýšlel, ale je pravda, že asi trochu jo. No. Začátku jsem se toho bál dost, pak si to člověk asi musí přestat připouštět, protože nevím, se z toho člověk zbláznil. Zatím měl obrovské štěstí. Jeho hra se životem mu přinesla to, po čem nejvíc toužil. Všechny zdravé kluky na mistrovství světa nechal za sebou a v září loňského roku si splnil svůj sen. Je mistr světa. Po tváři mu ale tečou slzy. Ví, že jeho štěstí je vykoupeno strachem a trápením jeho nejbližších. Moje máma jako brečela, brečí dodnes, je z toho hotová, babička taky. Třeba poprvé životě jsem viděl brečet třeba svýho bráku, když jsem vyhrál to mistrovství světa, pouštěl jsem mu to video. Tak mi říkal, že jsem vlastně jediný z rodiny, který nikdy něco dokázal. A byl jsem ochotný prostě obětovat úplně všechno. Já nemůžu to točit. No, v pohodě, víc se nic jakoby ještě neděje. Bojíte se ve dne noci? Bojím. Opravdu, že jo. On si to neuvědomuje vůbec, co to je, jako. Když odešel do posilovny, jo, ty dlouho nejde, nebo tohleto. Furt jsem koukala na hodiny, říkám, kde je, řekl, že přijde v 8, jo. To je prostě hrozný, jako. Ale přesto můžete říct, že jste na něj hrdá? Jo, jsem. Přemýšlím taky někdy o tom, že prostě fakt to může být z dne na den. Nevím, co se může stát, to nikdo neví, ale tak to je jako když prostě jedete po dálnici a nevíte, jestli vás smete auto nějaký nebo. A jenom protože já vím, jak je ten scénář může vypadat. Prostě jsem tak silný, jak se cítím. Pro někoho hrdina, pro jiného blázen. Pavel ale chce ukázat světu, že to, co dělá, má smysl. Žije teď a tady. O tom, co bude zítra, nepřemýšlí. Ví jen jediné, kvůli strachu ze smrti se své jediné vášně rozhodně nehodlá vzdát.
děláte to prostě pro ty pocity, jo. Pro čest a slávu. Přesně tak. A jak říká můj kolega, lepší být mrtvá legenda, než žijící nic. Celé Česko slaví. Máme první olympijské zlato. Eva Samková na svém prkně suverénně ujela i těm největším snowboard krosařským hvězdám. Jinak Michal Kratochvíl má v Soči smíšené pocity. Prý tam nejsou fanoušci. Víc v poznámce. Eva Samková! Dočkali jsme se. Neděli jsme poprvé na zimních olympijských hrách poslouchali tu nejhezčí písničku. Ze Soči zaznělo Kde domov můj. Eva Samková se stala novou národní hrdinkou. Je to hustý, je to takový zvláštní, že já jsem jako o tom nikdy nesnila, protože jsem se ani nemyslela, že budu nikdy na olympiádě. A najednou mám na krku, tak je to spíš taky vtipný, mi to přijde, že já tyjo, takový samčí jsem najednou na olympiádě. Je fakt obrovská a je taková, že si doma opravdu vlastně někde vystavím. Já si moc věci nevystavu, ale tohle asi si vystavím. Prvního týdne sportovního svátku máme ještě tři další medaile. O dvě se postarali biatlonisté, ti přispěli bronzem a stříbrem. Martině Sáblíkové cinklo stříbro na rychlobruslařském oválu. Něco úžasného. Pro mě první velká medaile, takže všechno je to pro mě takový nový. Já nemám slov, já to cítím samozřejmě naprosto skvěle, protože to je sen každého sportovce. Češi tak vstupují do druhého týdne her s hlavou styčenou. To je ta sportovní stránka her. Ta nesportovní je trochu více smutnější. Nějak tady totiž chybí to hlavní, olympijský duch. Nějak tady stále visí ten pocit, že tohle jsou hry hlavně na oko a hlavně pro televizní diváky. Chybí tu místní, chybí tu fanoušci celého světa. Čechů tady pár je, ale že by jich bylo nějak moc, to zase ne, i když zrovna oni si to tu prýužívají. A jsme naprosto jako nadšení z toho, jak to tady vypadá. Obecně si můžu říct, že třeba ty jako programy, co jsou vždycky přes ten den, perfektní. Naprosta spokojenost. Je to úplně super a já musím říct, že super jsou lidi. Fakt jsou úplně perfektní. Neskutečný teplo je tady, takže super. Na druhou stranu tu chybí Američané, Kanaďané, Nizozemci. Pocit je to divný. Čím déle tady jste, tím více člověk získává pocit, že žijete v bublině, v olympijské bublině. Možná je to tak dobře, bezpečnost tady je cítit na každém kroku, ale je to skutečně v onom duchu her? Co ale rozhodně nelze organizátorům upřít, to je právě ta organizace. Vše funguje jako na drátkách, až se mi nějak nechce věřit, že jsme v Rusku. No uvidíme, máme před sebou týden číslo 2. Znásilnil a zavraždil 9letou holčičku a po 25 letech teď exkluzivně vyprávěl, co cítí, když na vycházce vidí malé děti. Hrůzná zpověď jako náhled do duše pedofila a vraha. Střepiny pokračují. Zavraždil a znásilnil 4 nevinné děti. Teď je po 25 letech pedofilní vrah Máriusz Trinkiewicz na svobodě. Celé Polsko je ale na nohou. I když ho policie hlídá, nechal se slyšet, že je nenapravitelný a svá zvěrstva může zopakovat. Pojďme si teď v 60 vteřinách připomenout případy, které podobně zahýbaly Českem. Dnes odsoudil senát krajského soudu v Ostravě 45-letého Stanislava Večeřu. Ten byl obžalován z pohlavního zneužití a vraždy 8-leté Veroniky Bjačkové ze Ženklavy na Novojičínsku. K vysokému 12-letému trestu odnětí svobody odsoudil krajský soud v Brně muže, který v loni na podzim pohlavně zneužil 8-letou holčičku. Tu se pak pokusil zavraždit. Vrah a pedofil Antonín Novák si vyslechl nejtvrdší možný trest. Je vinen a odsuzuje se úhrnému výjimečnému trestu svobody na doživotí. Jeden z největších případů zneužívání nezletilých dětí dnes ukončil Obvodní soud pro Prahu 3. Odsoudil dva muže, kteří pořádali se svými svěřenci sexuální hry. Já si sám uvědomuji, že jsem homosexuální pedofil s nějakými
prvky masochismu a já jsem opravdu se nedokázal ovládnout. Také u nás máme ve věznicích nebo psychiatrických léčebnách pedofily, z jejichž propuštění by neměl radost žádný rodič. Jedním z nich je muž, který se na základě polské kauzy rozhodl promluvit. Jeho příběh je až mrazivě podobný tomu z Polska. Za brutální znásilnění a vraždu 9leté holčičky si odseděl 24 let. Teď je v léčebně a chce ven. Já jsem tady za vraždu nezletilé dívky. Tady ta vražda se uskutečnila v roce 1989 na Praze 9. Jmenovalo se to Podivný mlýn, a to Třešňový aleji, kde děti chodili trhat třešně. Vy jste ji měl nějak předem vytipovanou? Ne. To byla náhoda? Byla to náhoda. Nešťastnou náhodou tam byla ta dívenka sama. No a na mě zapůsobila ta samota, nikdo tam nebyl, akorát ona a já. Vydal jsem taky jako třešně na zemi. No a mezi tím, jak jsem se narovnával, prostě tak jsem mě chytil pod krk. A táhl jsem ji do krovy, aby mě nikdo neviděl. Pak jsem ji povolil na tu trávu, po té stráně, a začal jsem ji svrkat. No, začal jsem ji osávat. Začátku dvolal a prostě, abych ji nechal být na pokoji a tak dále. Proč jste nereagoval vlastně tady na ten křik? Protože na mě zapůsobila cesta samota a prostě, já nevím, já to nemím vysvětlit. Jste jakoby nutkání? No. Přesně, v začátku se bránila, a pak už nemohla, protože jsem mi trošku jako přidusil. Jsem dostal strach, nevěděl jsem, co mám dělat. Ona tam ležela tak sama, samotná, tak jsem ji oblík, natáhl tepláky nahoru, zpátky, no a tak jsem nevěděl, co mám dělat. Jsem vzal nůž, no a vřítil jsem mě pod krkem. Já jsem měl strach, aby nemluvila, nebo aby mě neprozradila. Já jsem byl 24 let ve výkonu trestu ve Válnici, v nejtěžší věznici tady v Čechách. A celých 24 let jsem se seděl tam. Asi dva dny před výstupem mě odvezli bachaři sanitkou sem na 17. Takže rok jste tady? No, budu tady pomalu, no. Jak vypadá ta léčba tady? Tady budu říct, že na mě to působí jako dost. Jako příjemný. Beru léky, že jo. Co tak nějak jako vás čeká? Já bych si přál, aby mi tady to léčení dalo všechno možné, aby se to už neopakovalo. Po případě, kdybych byl propuštěný, tak bych chodil na ambulantní léčení. Přemýšlel jste třeba o chirurgické kastraci? Taky, ano. A rozhodl jste se? Mně jako nepřipadá hůvam. Ani kastrace by mi nepomohla. Že u vás je ta pedofilie tak silná, že by tam kastrace nepomohla? Podle jejich úvahu asi jo, protože já jsem žádal za rukátku, aby mi udělali nezávislé vyšetření jiný. A městský soud mi to zamítl. Nevěsí vás to trochu, když tady tohleto o vás řeknou? No, děsí mě to, ale já věřím furt, že tady, když mi udělají to nové vyšetření, se dokáže prakticky, že netrpím na žádnou pedofilii. Že netrpíte? Ano. Vy jste si jistý, že netrpíte? Ano. Kde jste vzal tu jistotu? Tady v těch prostorách. My chodíme ven na vycházky, vidíme malé děti a nic mi to neříká. Opravdu ne. Dívence, kterou vy jste vlastně znásilnil předtím, než jste ji zabil, no, bylo mezi 9-10 let. Ano, to bylo, ano. Ale říkám, že po těch práškách úplně nic mi to neříká. Z kastrací
vzkázal byste něco té rodině, té dívčiny? Já jsem napsal dopis. Napsal jste jim dopis? Ano, městskému soudu. Ohledně, že se omlouvám té rodině, který se to stalo. Jak jste to formuloval, tu omluvu? Já jsem to napsal tak, že jak mi to diktoval advokát. A šlo to z vaší hlavy? Ano, a napsal jsem to tak, že se jí omlouvám, i když jako ten život ty dívenky nevrátím zpátky, a že bych to chtěl nějak odškodnit. Odepsali vám? Ne. A na závěr ještě jedna aktuální zpráva. Podle našich informací došlo k dvojnásobné vraždě v domě, kde má byt i prezident Miloš Zeman. Na místě jsou právě teď policisté a případ si převzala pražská Mordparta. Další podrobné informace vám přineseme ve snídani s Novou a dalších zpravodajských relacích. Pro dnešek vše. Těším se na vás příští neděli. Na viděnou.